bude test. Roku 1840 byl vyslán londýnskou místní společností do Jižní Afriky. V 50. letech prošel po Kalahari. Píšeme si poznámky, nespíme. Tak pro dnes se končíme. Mňam, mňam, bobík. Mňam, mňam, bobík. Mňam, mňam, bobík. Roztančí tě s kamarády. Mňam, mňam, bobík. 3, 2, 1, teď. Takže pro dnešek to je vše, zítra vám vynesem právě smetanový svět v Africe i v Asii, nebo taky v Americe neskončíme. Mňam, bobík, roztančí tě s kamarády, mňam, mňam, bobík, 3, 2, 1, teď. Netančí, kdo závidí, morous nebo protiva, nevadí a nevadí, smetanový svět, doprava a doleva, hýbeme se o 106, neskončíme. Mňam, mňam, bobík, roztančí tě s kamarády, mňam, mňam, bobík, 3, 2, 1, teď. Mňam, mňam, bobík, všichni, kdo tě mají rádi, mňam, mňam, bobík, budou jeden svět. Mňam, mňam, bobík. Nahoru a dolů, celou noc až do rána, dotančíme spolu, smetanový dance, dopředu i dozadu. Mňam, mňam, bobík.